Dobrý večer, vážení přátelé, nebo podvečer, protože už máme léto, astronomické léto, nebo neastronomické, máme kalendářní léto, takže dobrý podvečer. Dnešním hostem, jak jistě víte z našeho programu, je Ivan Kratochvíl. Já si myslím, že nemá cenu ho představovat víc, protože Ivan tady sedí vedle mě. Po dlouhé době tady máme přímo ve studiu hosta, protože už se toho koronaviru tolika nemusíme bát. Takže Ivane, vítej tady u nás po čase zase ve studiu. Děkuji, dobrý večer všem a strašně moc si vážím toho, že jsem jako prvníčka, první, ano, kdo je po epidemii puštěn do tvého království. Pro mě je to obrovské vyznamenání a já ti za ně děkuji. Je to úplně, jsi úplně první po dlouhé době, protože jsme to všechno dělali po Skypeu. Ano. A některým opravdu našim hostům, a ty mezi ně patříš taky, tak to potom Skypeu nesedělo, že jo? Protože přece jenom ten osobní kontakt je lepší. Takže Ivane, v první řadě. Já už jsem tady před časem na 9. května hovořil o tom WC, o tom glozetu, který byl na tom podstavci, co tam byl původně Koněv. A já jsem sem chtěl dostat Jindru z Tábora, nebudu říkat jméno, u kterého jsme teda se Soňou byli a s Martinem, takže jsme tam dostali informace, ale nebyl v rádiu tady u nás. Tak ty jsi tam byl taky přítomnej. Jak to, prosím tebe, nebudem popisovat to, co se dělo, to už jsem tady říkal, ale spíš by mě zajímaly jiné věci, takový ty okolo. Jak to na tebe tam všechno, když jste tam přišli a viděli jste tam ten záchod na tom podstavci, jak to na vás působilo? Já bych začal trošku... Začni, jak chceš. Jo. Začalo to v podstatě tím, že Koněva sundali. No. To byl bezprecedentní akt, který prostě porušil všechny možný... Nebudeme mluvit o tom, že porušili zákony České republiky. Ale mezinárodní zákony. No. Zákony slušnosti, normálního fungování mezi lidma. No. Prostě tady si několik lidí vyloženě vytřelo zadek s národem. Krásná odpověď byla od mých kamarádů a řekněme vojáků záloze za mír v Ostravě, kteří v podstatě tím, že tam natočili video, kde poděkovali sovětské armádě osvoboditelce za tu ostravskou operaci, to udělali u pomníku. Byla krvavá. Ta byla krvavá a tenhle ten akt byl krásný, spontánní, jednoduchý, jak tam jednotliví lidi chodili, pokládali kytičky, pak tam... V podstatě napsali ty písmena díky, dostalo se to dokonce až do Sputniku. Hmm. Jo? Tohle to byl obrovský protitah a pozitivní klad a říkám, ano, to je ten směr, kterým je třeba jít. A my tady, co jsme v Praze a v okolí, jsme se domlouvali, že něco podobného musíme udělat taky. A tím, že nám sundali Koněva, přece jenom jeho osobnost jako symbol vítězné armády, která od nás osvobodila, od nacismu, že je třeba prostě to uctit, že tam prostě na ten památník ty kytičky se položit musí, ale položit kytičku k prázdnému památníku znamená co? Komu děkuju? Prázdnému památníku? Tam musí... Kvádru. Kvádru, to je nesmysl. Musíme tam nějak toho Koněva dostat. Takže jsme v tom okruhu s Jindrou a dalšími lidmi, co jsme tyhle bývalí vojáci, tak jsme hledali, jak to udělat, jestli sehnat nějakou bustu nebo prostě nějakým způsobem. A mně se pak podařilo sehnat dostatečně dobrou fotografii a nádhernou stylovou fotografii maršála Koněva, ještě v generálské, ne v maršálské, ale v generálské hodnosti, jak pracuje nad mapou. Nádherná symbolická fotka. A byla dostatečně velká, takže se dala udělat i jako plakát. Yeah. Tak jsme se rozhodli, že na ten prázdný podstavec, deklem obložený postavec, tohle to přiděláme, dáme tomu kytičky a tím v podstatě zachováme i ten symbolismus, že ty kytičky jsou pro maršála Koněva, pro osvoboditelskou misi sovětské armády, která tady toho 9. května proběhla. Nechal jsem vytisknout plakát a protože to mám nejblíž, tak jsem tam přijel jako první. No, provedl jsem si rekognoskaci. Říkám, můžou tam být skupiny, které se nám v tom budou chtít třeba zabránit, nebo to. Přijel jsem. Byla karanténa. Byla karanténa. Tak.
Přesto, když jsem tam přijížděl, tak jak jsem to objížděl, tak jsem tam našel 3 hlídkové vozy policie České republiky, které to tam měly pod palcem, strážili to. Bylo tam jedno volné místo k zaparkování, tak jsem na něm zastavil, vylezu z auta. V uniformě lebesaka, protože když řídím, tak potřebuji mít přece jenom ty ramena a břicho už tam ladí. Vylezu ven a vytřeštil jsem oči na ten šílenec, na to zneuctění. To je fekální vandalismus, to, co tam bylo. Říkám, no tady přece nemůžem klást kytky. A tam pod to nemůžu dát ani, viděl jsi tu fotku, pod to nemůžu dát ani tu bystu toho koněva. Vlezl jsem zpátky do auta, mluvil jsem takhle, jak jsme se tam začali scházet i další lidi, tak o tom se bavíme. Volám i Jindrovi do auta, kteří byli ještě na cestě. Jindru se mi podařilo rozpálit takovým způsobem, že ten, když tam přijel, vlít tam, tak prostě řval jak zavalený horník, vlítnul k tomu pomníku. Začal se tam, protože hlídka policie, když nás viděla, tak vyběhli, začali nás tam se snažit nám vysvětlovat, že to je umělecké dílo, že je, a to je zajímavé, umělecké dílo, které má povolení magistrátu a je pojištěné na 3,5 milionu korun. Polystyrénový hajzl. Polystyrénový hajzl, který zneuctívá základní lidské hodnoty, pojištěný na 3,5 milionu korun a s povolením magistrátu. To znamená naprostý výsměch všem 360 tisícům mrtvých Čechů, ano, a 135 tisícům mrtvých sovětských vojáků, kteří padli při osvobozování Československa. Přesně tak. A oni tam jako výsměch dají polystyrenový hajzlík. A je to umělecký dílo. To je opravdu už to nebevolající, je to tak. Tak. A co se tam dohadovali s Jindrou, chtěli v občanku a takovéhle věci, tak tam někdo proběh a upadl z toho ten hajzlpad. Jo, to tam visel jako ta rolička. Načež teda Jindra nelenil a sundal ten zbytek. Policajti, než se probrali, tak já jsem jim začal vysvětlovat, že to je věc, která ohrožuje zdraví a životy okolo stojících a procházejících lidí a že se to prostě musí sundat. A protože furt za tam argumentovali tím, že je to umělecký dílo pojištěný na takovou velkou hodnotu, tak jim Jindra řekl, ať si ho schovají, aby náhodou někdo to umělecké dílo nepoškodil nebo neukrad, jo, když už je na zemi. Takže to tam stálo na trávníku. My jsme teda mezi tím přidělali tu fotku, položili kytičky, udělali jsme krátký děkovný obřad, jsme tam položili. Iveta pustila muziku, to můžu říct, tam taky je vidět na tom. Spousta lidí kolem Svobodného rádia se na tom podívalo, řeknu ti to otevřeně. Jo? My víme, no. Už jsme a já jim na to děkuju, i Pavlovi Matějkovi, prostě všem jako opravdu odvedli obrovskou práci. No Pavla museli toho, ten byl tak vyšokovaný chudák, že mu musela Iveta říkat dvakrát, aby to natáčel. Ale odved perfektní práci. Odved perfektní práci, já jsem to viděl, to video, ano. Nebejt jeho dokumentu, který vytvořil, tak už byl slavný pirát Hřib, protože ten začal vykřikovat, že neví, kdo to tam postavil, že neví, kdo si dovolil něco takového dělat a že on to odsuzuje. On, který dal na to takhle razítko. On možná, že to nedal, on to dal nějaký úředník asi, jo. Pochybuju, že by to dával primátor. No, někdo to tomu úředníkovi musel nařídit. No jistě, jsou to piráti. Jsou to piráti. No. Takže jenomže mě tam zajímá ještě jiná věc. Vy jste se dohodli spontánně. Vy jste tam přišli dopoledne. Kolem předpolednem. Jenomže potom jsem hovořil s Lenkou Procházkovou, včera to tady říkala v rádiu, a hovořil jsem soukromně s Pepíkem Skálou a oni říkali, že to měli doplněno odpoledne. Na jednu hodinu, myslím. Na jednu hodinu. Ano. A já tak teďka nevím, proč vás legitimovali, když jsem se potom dověděl, že ta akce na tu jednu hodinu byla nahlášena. Tam byla dokonce ještě předtím na 11. hodinu nahlášena nějaká akce nějakého soukromí, který tam přišel s dvouma pejskama, přišlo asi 10 lidí, řekli si, že
jako jsou to osvoboditelé a odešli, jo. Takže to tam bylo víc. Nicméně jako to byli všechno lidi, kteří byli starší, nebyli akční, takže ty by asi maximálně z toho dostali infarkt, kdyby tam viděli ten hajzlik, který jsme museli sundat. Mně to jenom tak připadalo, právě protože tam ty policajti si říkali, že byly 3 auta připravení z policajti, tak mně to bylo jako připadalo, jestli oni nečekali na nějaký spektakulární akci právě o té 1 hodiny. To nevím, a vy jste jim třeba překazili plány. Že jsme někomu překazili plány, o tom jsem dneska už přesvědčený. Na základě všech těch indicí, které bylo okolo, bylo to tam postaveno o půlnoci, tak aby o tom nikdo nevěděl. Toto jsme si zjistili z těch lidí, kteří tam chodili okolo. Protože říká, já jsem tady byl venčit psi ještě v 11 večer, chodil jsem a nic tady nebylo. Museli to pustit. Takže ať to dal razítko magistrátu nebo souhlas kdokoliv, tak to tam věděl, že dělají nějakou černotu, protože to tam nainstalovali přes noc. No, v noci. Jo? To je jedna věc. Druhá věc, ty policajti to hlídali, ale nehlídali až tak, že by stáli kolem toho ozbrojenci a zabránili nám fyzicky prostě s tím něco dělat. Pak ještě jedna epizoda, když to bylo sundané a Jindra jim říkal, že to tam jdou hlídat a někam odvíst, tak zavolali hasiče a hasiči přijeli pod houkačkama. Jako kdyby hořelo. Tak to jsem nevěděl, že přijeli pod houkačkama. Že to nakládali hasičům do auta, to vím od Jindry, protože říkal, že jim říkal, hlejte, má to pojištění na 3,5 milionu, tak to nerozbíte. No, přijeli tam ty hasiči pod houkačkama, zavolaný policajtama, hasicí auto s lidma, to je ten... To přijelo velký systém, ne? Velká, ten, co jezdí s lidma, jo, co tam má ty hasicí prostředky a a žebřík. Yeah. A pojízdnej žebřík. Tyhle ty dvě auta přijeli, takže evidentně to přijeli to tam vrátit zpátky. Díky Jindrovi ačknosti, já jsem si nestačil oblíknout uniformu, takže jsem tam běhal v kalhotech od uniformy, v kravatě a bílý košilit, takže mě nezařadili, ke který složce patřím. Protože tenhle ten styl uniformy má Vězeňská stráž, má to policie České republiky. Jo. A když oni takhle přijeli a policajti se tam k ním jako hrnuli, tak policajtu, který stál nejbliž u mě, jak já mu říkám, no tohle to je perfektní. To je zneužití pravomoci veřejného činitele, to je vyšitý, to je úplně učebnicový, to je vzorníkový. On se zastavil kouk na mě, zbled, a šel za hasičema. Chvíli si tam povídali, hasiči se pak na to dali, přišli podívat a pak se zbouřili v podstatě hasiči, když to řeknu takhle, protože ten hasič řekl, jim říká tím to teda, když to nebudou montovat nahoru, protože to pravděpodobně odmítli, když si to dali všechno dohromady, tak ať to odvezou. A on řekl, že s hajzlem, pod hajzlem nikam nepojede. Že oni zvykli jezdit pod majákama, ne pod hajzlem. A odjeli. A poslali proto dodávku. Jo. Hasickou. Takže to bylo... to byly... Takže opravdu... Bylo to připravené na odpoledne. Bylo připravené s tím, že to měl někdo sundat v to poledne. Že tam měl být nějaký spektákl, mělo se... Proto to bylo pojištění na 3,5 milionu, kdyby se to náhodou rozbilo, protože autorem byl ten známý idiot David Černý, který se v 90. roce proslavil růžovým tankem a teďka tam je třeba jeho, on je autorem toho zesměšnění a adorace vlasovců v Reporích a zesměšnění osvoboditelů Prahy, že jo. Tak ten byl přesvědčený o tom, že se to rozbije, když to byl polystyrenový a že vyinkasuje od státu od pojišťovny 3,5 milionu korun. Takhle se vydělávají peníze. No. A já to zasadím ještě do vyšší politiky, protože podle včerejšího programu Valérie Pjakina, kde se probírala tato otázka taky, se tam na to nějak se toho dotkli, tak v podstatě sundání Koněva Praze byl signál pro začátek barevné revoluce v Rusku. To byl jednoznačně spouštěcí akt, dneska už to tvrději naostro, že to byl signál pro spouštění barevné revoluce v Rusku, státního převratu na svržení Putina. A byla to v podstatě akce, která měla prověřit na nás jako na malém
vzorku slovanského obyvatelstva, jakým způsobem se bude reagovat. A podle mě v to poledne, kdy tam měl být Skála, byl tam Lenka Procházková, Jarda Doubrava a další lidi, tak mělo, podle mě, tam bylo naplánované, že dojde k fyzickému střetu, že tam dojde k nějaký rvačce, že se vyprovokuje rvačka. Tak jako dneska se rabuje a mlátí v Americe, jako se rabovalo, střílelo do lidí na Majdanu, tak oni potřebovali, aby prostě tam došlo k nějakému násilí. Fabuluju, teď opravdu říkám, co si myslím, jak vidím já ty souvislosti z dnešního hlediska, jak jsou poskládaný. A tohle to jsme jim překazili. My jsme jim překazili spouštěč pro barevnou revoluci. Zase. My si dovolili. Takhle, teďka odskočím kousek. Ono opravdu je to vidět, že ten, jak říká Radim Valenčík, ty globální mocnosti, já tomu říkám nový světový řád, tak to nedělají samotní tyhle ty bankéři a tyhle ty nejvyšší, na to mají svý lidi, který no, si zaplatí. Tak, ale vidíme to, že to je taková celosvětová akce, protože to je ve Spojených státech, v Evropě, bylo to i v Rusku, Polsku, po celém světě, dokonce v Jižní Americe. Takže tadyhle to je, dokonce jsem slyšel takový názor, a to je moje otázka na tebe, že to je poslední pokus nově světového řádu, kterýmu se nedaří oblbnout lidi. Nepodařilo se mu to s tím covidem, tím koronavirem. Tak, že tohleto je vyprovokovaný tím Floydem, že jo? A že to je takový poslední pokus, jak ten svět dostat do naprostého chaosu, do naprostého bezvládí, do anarchie, aby potom oni mohli jako zachránci přijít s nějakou armádou a ovládnout ten stát a ten svět. Nepřipadá ti to, že kobyla, která chcípe, nejvíc kope? Oni opravdu hrajou vabank. Jednak s tím koronavirem to ještě neskončilo, protože pro ně je důležitý, aby všichni jsme se nechali povinně naočkovat, protože v tom očkovací látce tam jsou svinstva. Ano. Takže to, co, pokud se nepomlátíme mezi sebou, nadspou do nás tím očkováním do nás nadspou jakdy, podle některých zdrojů tam dokonce budou čipy, takže taky jsem dojde, dojde k tomu, že lidi, kteří budou načipovaní, změní se jim psychika, začnou se rvát s lidma, kteří jsou nenačipovaní. Ta válka už nebude o tom, jestli jsem levej nebo pravej, jestli jsem bílej nebo černý, ale jestli jsem ještě k tomu, jestli jsem načipovaný nebo nejsem načipovaný. V podstatě ten chaos, o kterém mluvíš, se vytváří ze všech možných stran. Ano. Že pokud by se nějaká ta složka nepovedla, tak prostě, aby dohromady to vyvolalo chaos, protože, jak se říká, když se dva perou, třetí se směje. A oni potřebují, aby jsme se pomlátili, povraždili mezi sebou, sami mezi sebou. Ano, je to tak propojený, vypadá to tak. Navíc, co říkáš tomu, že například v Dánsko, a to mám zjištění od naší posluchačky přímo z Dánska, tam mi to psala v mailech, se jejich parlament už usnesl, přijal zákon, že až bude vakcína proti koronaviru, takže ze zákona budou muset být všichni proti tomu očkování. No, to je ono. Na druhou stranu, já jsem tady měl paní doktorku Pekovou, která mi řekla, že stejně tak, jako není po desetiletích, několika desetiletích, pěti, šesti, vakcína proti viru HIV, tak nikdy nebude vakcína proti koronaviru, tomu covidu, protože ten mutuje a když oni udělají vakcínu na jeden ten kmen, tak už přijde druhý. A ona tam tady jasně řekla, že kdyby se tady uzákonilo to též, co v Dánsku, a museli se lidi očkovat vakcínou proti koronaviru, takže ona bude emigrovat. No určitě, no, já si nedivím, protože zase tyhle ty věci mají několik složek. Jsou to obrovský prachy, které se vytáhají z lidí. Jedno, jestli to zaplatíme rovnou z kapsy, nebo se to zaplatí ze zdravotního pojištění a pak nebudou peníze na jiné věci, na operace srdce a léčebné pobyty a já nevím na co. To jsou peníze. Druhá věc,
bavili jsme se o čipech, bavíme se o tom, že lidé budou častěji umírat, dříve umírat na předtím banální věci. Je to z toho už jenom z té logiky věci. Vladimíre, my když jsme brali rozum a vcházeli do života, tak jsme byli v systému, který potřeboval mít své budovatele. Všichni jsme byli v podstatě podporováni v tom, že budeme budovat světlé zítřky. Ano, ano, ano. A k tomu, aby jsme mohli budovat světlé zítřky, tak potřebujeme být zdraví, silní, plní elánu, energie a nadšení. Takže každý doktor byl zodpovědný za to, že ty lidi, kteří mu patřili do obvodu, budou zdraví. On byl motivovaný k tomu, aby jeho pacienti nebyli, aby měl pokud možno prázdnou čekárnu. Aby byli zdraví lidi. Aby byli lidi zdraví. Proto taky lékaři tehdy léčili. Dneska jsou lékaři motivovaní k tomu, aby měli co největší objem výkonů. To znamená, aby měli nemocné lidi, kterým se můžou věnovat. Takže a druhá věc. Jak si vytvořím nemocného? No tím, že ho otrávím a pak ho budu na tu otravu léčit, že? A jsou tlačený farmaceutickými lobby, který tehdy u nás neměli šanci přeprosadit, ano. Protože jsme si vyráběli ty vakcíny, kterými jsme byli očkovaný, tak jsme si vyráběli sami a byly to vakcíny, které byly čisté, které nebyly nebezpečné a je to jasný, tam byl zájem o to, aby byla populace zdravá. A když se bavíme o koronaviru, já protože jakožto důstojník protiletadlového raketového vojska jsme jezdili na střelby do středoazijských republik, to znamená do prostředí, který nám není zrovna nejbližší, tak jsme byli očkovaný něčím, nevím čím, ale každopádně, když nás naočkovali, tak jsme do 24 hodin všichni dostali horečku. 40 horečky. Hmm. Mladý, silný kluci. No jo, ale já jsem pak mohl pít vodu z potoka, nic mi nebylo. První chřipku nebo rýmu jsem dostal po 5 letech, co jsem odešel z armády. Ano, otužoval jsem se, já udržoval jsem si nějakou, řekněme, fyzickou přípravu, ale nepřeháněl jsem to, nebyl jsem takový manekin, jako jiní jsou, co by já dneska v uniformách jsou to akorát nabušený manekini. Nás honili, aby jsme používali mozek. Ale stejně první chřipku, nebo angínu, nebo co to bylo, že mě to položilo do postele a z nudlí u nosu jsem ležel týden, to bylo až 5 let potom, co jsem vypadl z armády. A to byly všechno pozůstatky toho očkování, to, co do nás nacpali, když jsme jezdili tam. To znamená, už tenkrát naše zdravotnictví znalo, jakým takovýmhle věcem, jak předcházet. Taky když se koukneš do Ruska, tak o koronaviru, když se koukneš na počet Rusů, kolik jich je, Balšaja země, tak těch případů je málo a spíš si myslím, že to, co tam je nemocný na koronavirus, tak je takzvaný politický koronavirus. No já bych řekl, že abychom byli objektivní, takže i v Rusku ten koronavirus nabral na rychlosti, je tam víc zemřelých, ale nedosahuje to ty úrovni třeba jako to ve Spojených státech, jenomže to jsou všechno nepoměrně, to je poměřování nepoměřitelných čísel. Já bych to viděl tak, že by měli, a taky jsem viděl takové statistiky, že se bude počítat počet nemocných a zemřelých na 100 000 obyvatel. Ano. Protože je rozdílnost země, jako je Spojené státy, která má 230 milionů lidí, nebo Rusko, který má 140 milionů lidí, nebo Brazílie, která má 210 milionů lidí, tak třeba ze Švédskem a s námi, který máme 10 milionů lidí. Takže bych to takto radši viděl. Ale ještě jedna připomínka. To, co jsi říkal o tom zdravotnictví. Já jsem taky zaslech takovej názor, že v těch bývalých socialistických státech ten koronavir, a je to i, týká se to teďka i bývalý NDR, tedy dneska těch OSIS, jak oni říkají, jo? Tak, že jsme byli očkovaní kalmetizace proti tubeře a že ten koronavirus tu kalmetizaci nemá rád, proto taky je tady těch nemocných míň. A to je jedna věc. A druhá věc,
Jak jsi říkal, že ty naši lékaři měli zájem, aby byla populace zdravá, tak stejně tak byl zájem státu, aby byla vzdělaná. Ano. A v obojí teďka je Není. Na opačném pólu. Přesně tak. Tak, jdeme dál. V současné době, tady jsme se už bavili o tom chaosu. Ivane, co říkáš, prosím tebe, na to, že na Staromáku protestovali lidi proti policejní zvůli ve Spojených státech, Američani, spolu s naší Antifou, která mimochodem poslala svý zástupce, ne naše, ale ta evropská nebo světová Antifa poslala i do Ameriky. A tam drželi nápisy například, aby zrušili policii, každý policista, že je zločinec, policie, že je rasistická. A já jsem četl článek jednoho našeho českého historika, který tam šel náhodou a ten se ptal, v čem je ta policie rasistická. Byl tam asi 50 letý, uváděl to, Američan. A ten říkal, protože je bílá ta policie česká. My tady naštěstí ty Čechoafričany ještě nemáme tolik, abychom mohli mít. Doufám, že mít nebudeme. A taky. Ivane, prosím tě, zeptám se tě, jak je možný, že v době, kdy je sice rozvolněný, ale pořád ještě platí ty karanténní stavy, takže policie nezasáhla na tom Staromáku, když se tam evidentně nedodržovaly rozestupy? Kdyby jenom to dneska pan Vojtěch prohlásil, že limit osob, kterým jsou limitovány různé akce, se nestahuje na demonstrace. Tak kde to tedy jsme? No tam, kde jsme, v Kocourkově. Jo? Já bych to řekl vše jinak. Je vidět, že prostě celá ta akce koronavirus, já neříkám, že koronavirus jako biologická zbraň neexistuje, ten existuje, ale ve většině případů aspoň na našem území použit nebyl. A doufám, že nebude. Já vím, že jsem takhle zaťukal, ty to nemáš rád. Nebude slyšet rádiu. Takže to, co u nás je, je politický koronavirus. To je ten případ, že vyskočí parašutista z letadla, nebo takže se mu padák padne dolů, ale zjistí mu v krvi koronavirus, tak umřel na koronavirus. Jo? To jsou tyhle ty statistiky. Je to účelové pojetí, je to na vyvolání chaosu, na svržení, řekněme, té osy světla, to znamená Trump, Putin, Xi Jinping. A všechno, co je pro tohleto směrováno, tak je prostě dobré, je odsouhlasováno. Bohužel nedá se nic dělat, když se koukneme na současnou vládu, vypadá to, že všichni jsou jenom nějakým více či méně řízeným objektem deep stateu. Je to tak, já to vidím taky konkrétně naše vláda, minister Petříček, premiér, co si budeme povídat. Ono to je tak, vždycky ty malé státy musí poslouchat a neplatí to snad jedině s výjimkou banky světa, to je Švýcarsko, protože to je právě banka světa. Tak ono i takové Rakousko musí poslouchat a ty menší státy taky, podívejme na Švédsko. Ale Ivane, já bych to řekl takhle asi. On ten koronavirus je svinstvo. Paní doktorka Peková to jasně řekla. Je to biologická zbraň. Řekla jasně, že koronaviry tady byly miliony let předtím, než tady byl člověk, a najednou se objeví, takže tam je zásah lidské ruky, že to má úplně jinak, že to je úplně něco jiného než přírodní. Jinak postavenou skladbu. No a rozmnožovací ty. Ale co je nejhorší? Zásluhou tohodle toho koronaviru se nám omezila osobní svoboda na maximální míru. A to je ten pravý důvod. A to je přesně ono. A dali se policii pravomoci, protože tehdy se mohli ptát, kam jedeš, co tam vlastně děláš. A to ještě například v některých státech, třeba ve Francii, si směl jít jenom určitý počet metrů od bydliště. Takže to je už celosvětový. Ivane? Já tě doplním. Na Slovensku dokonce to dotáhli do takového ad absurdum, že zakázali pohyb mezi okresy. Ano. Takže lidi, kteří jeli
dám blbej příklad, z Ružomberku do Liptovského Mikuláše, což je 30 km do práce, tak jeli 4 hodiny do té práce, protože tam někde je hranice okresu, kde oni udělali okresní město pomalu z každého městečka, takže tam v podstatě se každý mohl opravdu jak v té Francii hnout pár metrů a dál, ne? Ale nikde jsem nečet, že by se tato opatření, že by se zrušily. Ty zůstávají v platnosti. Postupně se to jako pouští, ale nicméně se moc o tom nemluví. A hlavně teďkon s tou setrvačností myšlení, koukni se ven, kolik lidí venku nosí hadr na puse. Oni ten náhubek nosí, já nevím, snad jako... Oni mají asi pocit, že dělají něco prostě zdraví. Přitom se neustále... Přitom si ubližujou. Ano, ubližujou. Přitom neustále se říkalo, že když tady ten virus řádil, tak rouška nechrání mě, ale toho druhého, a jeho rouška chrání mě. Mně se stalo, minulý týden, že jsem přišel do bankomatu pro peníze a přišel důchod a nikde nikdo nebyl u toho bankomatu. Bylo to dopoledne, že jo. No tak jsem tam šel, měl jsem roušku v kapse. Jdu k tomu bankomatu, vyberu si ty peníze, přichází tam chlapík mladý, 30 let, se ženou a dítě 5 let ve rouškách všichni, po chodníku. A ten chlapík mi řekl, jak to, že nemáte roušku? Já jsem říkal, vy se ke mně nesmíte přiblížit víc jak na 2 metry, tak běžte dozadu. Já tu roušku mít nemusím, ale vy běžte pryč. Zblblí lidi. Blblí, ano. Zblblí lidi. Jo, je to... oni povolili restaurace. No. Jo. Jak se najíš s rouškou? Byl jsem v bistru. Přišel jsem do bistra. Dostal jsem vynadáno, že nemám náhubek, tak jsem si nasadil hadr na ústa. Objednal jsem si k snídani... Něco? Párek a dva rohlíky a čaj. Posadil jsem se, ale snízku jsem to mohl bez roušky. Jo? No jistě, protože to s rouškou asi nešlo. Takže jsem to sundal, ale přišla tam paní, tak zhruba 70 let. Vyloženě sotva popadala po dechu, jo, no ten chlapík i tam začal na ní řvát, kde má roušku, a to, tak jsem ho pustil zpátky trošku a říkám mu, toto si nemyslíte vážně, teď ta paní skolabuje, když si te kolem hadra na pusu. Nehledě na to, že je to nesmysl. No, je to nesmysl. Jo? Prostě ty lidi odmítají používat zdravý selský rozum. Kriste pane, teď to byla devíza českého národa. Když si vezmete jednotlivá opatření, která jsou dneska postavení, tak jsou tak nesmyslný, že musí být každému jednoznačně daný, každému z toho musí vylít, že je to nesmysl, že dneska už je to jenom zkouška toho, kam se necháme zatlačit. A co si můžou dovolit? A co si můžou dovolit? O ničem jiným to není. Tak teď je zase na jiný téma. V rámci koronaviru, v rámci teďka toho chaosu, té snahy o ten světový Majdán, aby se dostali k moci ty, kteří se mají dostat k moci, aby se zrušili policie a tak dále, tak úplně utichly informace o tom, že ukrajinská kyjevská armáda znova na Donbasu a v Luhansku přešla do ofenzívy. A že znova se tam střílí těma zakázanýma Minskem 1, Minskem 2, dalekonosnýma kanonama. Používají těžké zbraně, zase opět ostřelujou bytový oblasti. Bytový oblasti, vesnice. Zase jsou mrtví děti, ano, a ano. Ženy. Je to prostě příšerný, je to všechno v tom... V té snaze, té kopající kobily, jak jsi říkal, prostě toho posledního totálního útoku strhnout to všechno na svou stranu, aby splnili to, co chtějí. No a prostě podmanit si svět za každou cenu, tak prostě tohle je jedna z těch fází těch útoků. Tak jako nutěj ve Švédsku bílá policajtka si klekne před černýma
připrchlíkama. Za co se jim švédská policajtka narozená v bílém Švédsku omlouvá? Za to, že je pustili do státu? Ne, za to, že je bílá. A jaká má být jinak, když se napodobí? Dneska bychom prostě se my všichni, co jsme bílá rasa, tak bychom se měli stydět za to, že jsme bílá rasa, a dobrovolně bychom se měli dát do otroctví té černé rase. Ale tohle to dělali už před pomalu 200 lety muslimové, když obsazovali křesťanský sever Afriky. No samozřejmě, a Asii. A takhle ji obsadili na věky. Ano. A během jedné generace tam prostě nezůstal jedinej, no, ten byl bílej, ten sever Afriky. Ano. Jo? Tam byly bílý. Ale nejenom to, ale vím si i Blízký východ. Já jsem zrovna nedávno na YouTube našel, Ivane, fotky z Teheránu. To znamená, to je Irán, to jsou Peršani, kteří nejsou tak tmaví, ty jsou bílí v podstatě, ze 60. roku. A byly tam normálně holky v bikinách, chodili tam, tu a tam na tom videu bylo vidět ty muslimky zahalený, ale chodili tam v krátkých sukních holky 60. léta, krásný 60. léta, koupali se tam v moři úplně normální. Podívej se, přišlo arabský jaro a už předtím přišel Chomejný tehdy, vyštvali tam sekulárního toho Reza Páhlavýho, toho šácha. No a podívej se na to, pak jsem viděl vedle, na půlku to bylo, jak vypadá Teherán dneska. No a to je samej bubák. No. Samá černá burka. Takže tohle to je islám. Ale já jsem chtěl hovořit o tom Donbasu, protože ty tam hodně jako jezdíš a to. Ivane, já když byl zvolený, Porošenko prohrál prezidentské volby na Ukrajině proto, že rozpoutal občanskou válku s tím Donbasem. Proto taky ho nezvolili. Zelenský vyhrál proto, že sliboval těm lidem, že ukončí válku na tom východě Ukrajiny. A místo toho, nejenom, že ji neukončil, ale tam jsou teďka zase v ofenzivě, zase tam... Zelenský je herec. Ronald Reagan byl herec. Jenomže Ronald Reagan byl herec jiného formátu a měl loutkovodiče na úplně jiné úrovni. Zelenský, když nedopatřením vyhrál ty volby, tak odjel na 10 dní do lázní, aby se neplet lidem, kteří měli tu sílu a páku dohodnout další politiku Ukrajiny jako takový, aby náhodou do toho něco nekec a náhodou něco nezničil, nějaký konstrukt. Až když bylo všechno domluveno, dohodnuto, byly rozdány karty, tak ho vrátili zpátky, dostal text, který má odříkat, tak ho odříkal na mikrofon. Je to herec. Nikdo hraje neví. Roli. Hraje roli. A navíc blbě, protože hrával šaška. A za prvé a za druhý občas řekne ještě něco, co ty loutkovodiče musí šíleně zvednout. Zeptám se tě, Ivane, jinak. Vidíš nějaký světilko na konci tunelu na tom východě Ukrajiny, na tom Donbasu, Luhansku? Vidím. A myslím si, teď ale fabuluju, rád bych, aby to bylo letos, doufám, že to bude letos, ale Ukrajina pokračuje takovým způsobem, že ekonomicky a politicky se zhroutí. V okamžiku, kdy Trump upevní svoji moc v Americe, zvládne tyhle ty nepokoje, které tam jsou, tak následkem bude, že zavře Bidena a tuhle tu kliku, protože na ně už jsou podaná trestní oznámení. Tím, že zavře Bidena, stáhnou se tyhle ty lidi, kteří dneska řídějí politiku toho, čemu se říká dneska Ukrajina. A začne se řešit Ukrajina z globálního hlediska. Ukrajina stále z mezinárodního hlediska je součástí Sovětského svazu. Nikdo oficiálně Ukrajinu jako stát neuznal. Ona pořád je součástí Sovětského svazu a nástupnickým státem Sovětského svazu je Rusko. Tak ono mezi námi, když už si to načal,
Tak já využiju znalosti, které jsem načerpal ze skvělé knihy profesora Oskara Krejčího, máš ji taky, Geopolitika Ruska. Tak při rozpadu Sovětského svazu se využila tehdejší ústava Sovětského svazu, která hovořila o tom, že pokud některý ze svazových států by chtěl vystoupit ze svazu Sovětských socialistických republik, tak jedině na základě referenda, kde bylo popsáno i ty podmínky toho referenda. Opravdu, když Gorbačov tamto Sovětský svaz zničil a měl se rozpadnout, tak profesor Krejčí tam píše v té knize, opravdu proběhly ve všech zemích bývalého Sovětského svazu, včetně Ukrajiny, referenda. Ani v jedné svazové republice, ani v jediné svazové republice, ty referenda nedopadly pro odtržení, ano, pro osamostatnění. Ani v jediné. Všichni ti lidé, kteří měli volební právo, nebo většina, v průměru to dělalo 70%. Jo? Tam byly rozdíly 56 a taky tam bylo 93. Tak, ale v průměru nechtěli zrušit Sovětský svaz. Jenomže tam už byly nastaveny západem podmínky, že jo, už tam byl Sákašvili, už tam byl v Grozným, jo, a takže se bez ohledu na vůli lidí, bez ohledu na ústavu, rozdělil a rozpadl Sovětský svaz. Jak to je, jak to vidíme, byla to práce právě těhletoho Deep State. Ano, takže ona se vrátí zpátky do lůna ruského impéria. Jenom otázka, jakým způsobem, samozřejmě to budou postupné kroky a prvním postupným krokem je, že Doněck a Lugansk budou, protože tam je jedině v těch dvou oblastech je zachována kontinuita vedení, tak z těch se stanou v podstatě, se postaví ty přechodový na tu přechodnou dobu orgány pro Ukrajinu a ty to tam vyčistějí. Zkrátka z těchto dvou států, že by se tam toho ujali čistějí. No jo, ale teď ta Ukrajina už nikomu nepatří Ukrajině. Teď už tam prodávají i ornou půdu. To byla obilnice Evropy, teď tam mají hlad. A oni už prodávají, už to ten Zelenský podepsal, ten myslím, že budou prodávat 3/4 metru orné půdy. Budou to skrejpávat a nakládat to na lodě a budou se to vozit někam do Ameriky. Tohle dělal Hitler. Já si nepamatuju, že by nachládal a odvážel půdu. No, já jsem to slyšel. Já to nevím. Já jsem slyšel, že vozili tam odsadí horníci. Tak to jsem neslyšel teda, to sám ani jsem to nikdy nečet, to se přiznávám, to já nevím. Mám to v hlavě, nevím odkud, ale je to dlouhodobá záležitost. Možná, že je to kec, ale dokonce i orná půda tam odsadí vozila někam v rámci nějakých pokusů Třetí říše. No, takhle možná na nějaký pokus, ale to máme masivní, tam mají být úplně celý oblasti. Co chci říct, kolik protektorátních zákonů se přeneslo do po osvobozeného Československa? Já mám dojem, že se už podle postupnické dohody všechny zákony pod knutou nacismu ztratily 9. května platnost. Tak. Takže i protektorátní zákony ztratili platnost Československé osvobozené republice. Tak. A teď jsi odpověděl, co se stane se zákonama, který tady udělal na Ukrajině Porošenko a Zelenský a tohle to se stane se zákonama, které byly vytvořeny u nás pod knutou Evropské unie. Protože to nejde, to jsou likvidační nařízení, likvidační prostě protilidový zákony, tohle to nejde prostě respektovat. Co se musí respektovat samozřejmě, tak jsou záležitosti běžného života, sňatky, narození, úmrtí, jo, ty se přenést musí samozřejmě, aby byl zachovaný právní řád. Ivane, teď půjdeme na další, teď to je tvoje parketa. Dvě věci. Za prvé, Trump podepsal s Talibánem smlouvu, mírovou smlouvu, v podstatě se jedná kapitulace, o postupném předávání Afghánistánu Talibánu.
Nás to stojí, slyšel jsem, a nevím, jestli je to pravda, asi 1,5 až 1,3 milionů denně. Nás stojí mise v Afghánistánu. Nevíš, proč naše vláda, pan ministr Metnar, proč už nestáhne naše vojáky z Afghánistánu, když tam jsou už v podstatě na nic, Američani se stahujou už. Už se stáhlo 6 tisíc. Protože Marlenka krvavá mu to ještě nedovolila. Uvědomi si, že to byla její aktivita, která nás tam dostala a v podstatě naše přítomnost je tam nutná. Proč? Po dobu přítomnosti amerických vojsk, nebo spojeneckých vojsk, to znamená, no, amerických vojsk, v podstatě se z Afghánistánu stalo prčíc, jak se to jmenuje, co tam pěstují? Marihuanu. Opium. A prostě, pěstují tam makovice, krátka, prostě tam ohromný. Se tam, je to zdroj drog, které se přes Kosovo dovážejí do Evropy. Je to další z kroků na likvidaci, jednak na naši oblbnutí, protože naše děcka, které tady tomu přivyknou, tak v podstatě jsou v životě k ničemu. Od nich, že by někam posunuli naši kulturu, naše vzdělání, jo? Drogová závislost toho jedince zničí každýho. Ne? Tak. Takže jsou tam nutní na to, aby do poslední chvíle tenhle ten potok drog do Evropy mohl jít. Jasný. Takže myslíš si, já jsem dokonce četl názor takového posluchače jednoho v nějaký diskuzi, nebo posluchače ne, to čtenáře, to bylo v nějaké diskuzi na internetu, že tam naši vojáci budou tam odcházet jako obvykle a posledně budou zhasínat. Je to možný. No, uvidíme. A další věc, která by mě zajímala jako vojáka, a náš pan slavný policajt, který je v čele ministerstva obrany, mimochodem je stejný absolvent stejné školy ve stejné době jako pan Ondráček, který mu říkají Mlátička, a ten byl jenom v Ostravě a mlátí lidi v Ostravě a tenhle v Praze. Tak ten prohlásil, že se budou nakupovat nějaké nové děla, nějaká nová děla, že ty, co máme, že už jsou zkrátka zastaralí a že to nějaký pohyblivý děla, samohybný houfnice. Samohybný houfnice, který máme ve výzbroji dany na podvozku OT-68, prošli nějakou modernizací. Jako dělostřelecký systém nejsou špatný, nicméně to, co je ve světě, řekněme, má už lepší parametry. Nicméně tohle je zavedený, je to naše výroba. Všechno, co se na tom opravuje, opravuje se doma. Zase se připravuje nákup, že se přiveze něco od někud, bude se dovážet munice od někud za nechutný peníze a bude se to v podstatě nahrazovat. Je to kšeft. Je to kšeft. To, že ty dany je třeba zmodernizovat, je pravda, že prostě Zeptám se tě, ale jinak, na co nám budou dělat? No, na tu velikost armády, co máme, hele, já to řeknu jinak. Jsem rád, že dělostřelectvo, jakožto bůh války, je zachovaný, protože to je, je to druh vojska, který je potřeba udržet. Prosím tě, já na to koukám jako voják. Je to historický ne? Bůh války, správně si to řekl, to se bylo za druhý světové války, se tomu říkalo. Ale já se zeptám jinak, Ivane, nepřevzalo roli dělostřelectva s těma laufama, raketové vojsko? Ano, zhruba ze 60% ano, nicméně hlavňové dělostřelectvo přesto má ještě svoje místo na slunci. K čemu? Solemnější. Já vím, ale k čemu? Na co se bude používat? K zničení pevnůstek, zodolněných objektů. To neumějí rakety? No, umějí taky, ale to raketu musíš buď navíst, nebo jsou to ty raketemety, které to likvidují plošně. Dělostřelectvo v podstatě dělá něco podobného, ale je to tam otázka ceny. Jo? Ty dělostřelecké systémy nejsou, ještě neodešly z historie. Hmm. Jo, mají svoje místo na slunci. Já to říkám, protože jsem viděl spoustu, já se na to dívám hodně často, protože mám rád dokumentární filmy z války, a to nejenom z první, z druhé, ale i z první.
Tak zatímco v té první válce to bylo celkem logický, tak v té druhé válce jsem viděl zaprvé teda celé velikánské baterie, že jo, tady při operaci Bagration, tak se použilo nejvíc dělových hlavní na kilometr fronty v historii, ale pak tam vždycky přijeli ty auta, ty Rusové s těma raketometama, a teď tam postavili a teď to tam zčernalo nebe od těch raket. No, jo. To je hluboká orba. Ano, hluboká orba. Raketomety i dneska, co jsou ty raketomety, jednotlivý garáží, který se používají, to je hluboká orba. V podstatě tohle to používá Doněck, nebo používal Doněck ještě loni, když udělali Porošenkovo vojáci útok do, prorazili prostě do hloubky obrany, protože na linii podle minských dohod nejsou těžké zbraně, takže ty kluci, kteří byli zrovna ve službě, měli smůlu, ty tam položili svoje životy, ty tam umřeli, oni to tam převálcovali, projeli městečkem, vesnicí, tam to poničili, jak vyjeli do pole, tak tam na ně čekal raketový pluk a ty je tam převorali. Já proč o tom hovořím? My budeme kupovat předražený šrot ze Spojených států helikoptéry, který se budou v Americe vyřazovat. Za prvé. Tak. Za druhý. Budeme kupovat 1200 aut těch místo Gaziků a místo UAZů pro armádu, teď se neví který, pravděpodobně Toyota to bude, 1200 aut. Budeme kupovat nějaké BVPčka, protože potřebujeme BVPčka, a teď budeme kupovat ještě ty samohybné houfnice. A to ještě nevíš. Další věc, ještě kupujeme švédské protiletadlové komplety. Tenhle rok je poslední cvičení strokonického pluku s desítkama, se strelama 10. To jsou ty na tom obrněném podvozku. Ty se vyřazujou a jsou nahrazeny švédskýma protiletadlovými střelama, které jsou něco mezi S2-kama a S10-kama. Nahrazuje to jak S2-ky, tak S10-ky. S2-ka to byla ta pancířovka na tom, na ramenu. Tohle to je na trojnožce, v podstatě trošku větší trubka, motej se kolem toho tři lidi. Tak jako ten voják s tou S2-kou do poslední chvíli schovaný někde v okopu, styčí se, odpálí a šlehne sebou pod zem a kouká jenom po očku, jestli se trefil nebo ne, protože tam má infra na zádění. To samý S10-ka na pancéřovém podvozku, odpálí raketu, která má infra, jde sama a oni můžou odjet někam do okopu, schovat se. Navíc je to pancířovaný, takže proti běžným pěchotním zbraním je to krytý. Tak místo toho dneska je naprosto nekrytá trojnožka, kde se motají tři chlapy úplně odkrytý. Něco jako minomet. No, tohle to je opravdu... Já vím, ale to je taky trojnožka, motají se tam tři chlapy u minometu. No, tohle to je trošku větší. Jo. To je větší, to, ale větší minomet. No. Takže prostě parametricky je to úplně někde jinde. A, já vím. A hlavně, ale hlavně jako mě šoklo, protože jsem na to psal ten článek do Sputniku, asi to vyjde zítra, tak jedna raketa, které jsou objednané na rok 2020 až 2024, tak vyjde na 4 miliony korun. Tak, a proč se na to všechno ptám, Ivane? V době, teď úplně poslední otázka napřed před přestávkou. V době, kdy paní ministryně Schillerová prohlásila, že díky té krizi a tomu koronaviru bude dluh rozpočtu půl miliardy korun. 500 milionů korun. Ekonomé odhadují na bilion korun. Samozřejmě, že se nám bude zdražovat od písmene F. Všecko. A protože to budeme všechno platit. A v tuhle tu dobu, kdy se už rozšířila světová krize, my budeme tady kupovat za takový peníze
zbraně, které stát vyznávající mírovou politiku ani nepotřebuje. Já to řeknu jinak. Všechny tyhle ty nákupy, které jsou dělané z hlediska obrany území České republiky nesystémově. Jsou dělané na to, aby jsme sloužili jako podpůrné pomocné jednotky nějaké veliké armády. Expedičního odboru. Proto bych rád, aby tyhle ty nákupy se pokud možno neuskutečnily. A teď zase fabuluju, ale mám takovou představu, že už to nebude dlouho trvat a dostanou se k moci zase lidi, kterým bude záležet na téhleté zemi, kterým bude záležet na národě, který tuto zemi obývá a zvelebuje po stovky a tisíce let, a začneme znova budovat armádu takovou, jaká má být. To znamená postavenou na branné povinnosti, postavenou na tom, že každý muž, každý vlastenec ví, kde je jeho místo. Celá armáda bude postavená systémově jako obrana, to znamená včetně útočných samozřejmě tankových svazů, protože obrana bez protiútoku nemá. Je to jasné, ano. A bude to postavený jako funkční celek. Tohle to, co jsou jednotlivé věci, vždycky se porovnává něco s něčím, porovnávají se jabka s hruškama, je to o ničem. My potřebujeme postavit systém. Tak jako byl tady ten systém jako postavený tady, předtím. Jako jsme tady měli. Když jsme se bavili o těch střelách, S2 byla prostředkem praporu, S10 prostředkem pulku, prostředkem divize byly Kuby a přesto všechno, to byly všechno vojskový, pak ještě za nima byly Krugy. To byly vojskový prostředky PVO. Byly na území republiky byly prostředky PVO pro státu jako takový, který zase překrývali přesně. Byl to systém, který byl provázaný s letectvem a jako systém byl v podstatě neproniknutelný. Tak všechno. Všechno přesně 20. hodina. Vážení přátelé, my si teď s Ivanem kratochvílem půjdeme trochu občerstvit. On chudák tady už vypil sklenici nějaký vody nebo čaje a už to má prázdný. Já nemám nic, takže já se budu napít. A vy můžete zatím psát SMSky s dotazy na Ivana Kratochvíla na telefon 731 720 756. No a samozřejmě od 8:45 budete moci i volat a já věřím, že ten telefon bude fungovat. Ještě mi ten novej nepřišel. Takže se na vás budeme těšit. Teď si pustíme nějakou muziku a ve 8:45 se budu těšit na slyšenou. Určitě. A je po přestávce a já tady ještě jednou vítám Ivana Kratochvíla. Jine, dobrý večer, Nova. Tak já ještě bych se zeptal, než dám prostor vám, vážení přátelé, na SMSky, tak bych se chtěl Ivana zeptat na jednu věc. Týká se to taky armády. Ivane, ty se jistě zajímáš o ten nový zákon, který se projednává teďka ve sněmovně. Oni se tam projednávají dvě verze. Myslíš o zákonu o zbraních? O zbraních. Zatímco mainstream píše o tom návrhu Hamáčka, to znamená, že by se českoslovenští vojáci v záloze a domobraní zakazovali, tak ten protinávrh, který je napříč politickými stranami, tak ten naopak je, chce začlenit do nějakých složek ministerstva ne obrany, ale vnitra. Protože ministerstvo obrany má právo vysílat ty jednotky i ven. Podobně ven. A vnitro ne. Jak myslíš? Zatím nemá informace, že se o tom hlasoval, zatím ještě to není dořešené. Myslím, že to je v rozpravě. To, co bylo schváleno, byla schválena novela zákona o zbraních a střelivu, tak, jak byla protlačena Bruselem, která v podstatě omezuje držení zbraní, zkracuje lhůty na zbrojní průkazy a je tam spousta dalších restrikcí. Ale tohle, o čem mluvíš ty, to znamená o těch domobranách, to se ještě snad neprojednávalo. Neprojednávalo. Právě já vím o tom, že tam je návrh poslanců, právě pana poslance Ondráčka a Jirka Kobza to podepisoval,
takže to se zatím neprojednávalo, tak uvidíme, jak se to vyvrbí. Co byste dělali? Vím, že Národní domobrana... Národní domobrana, Zemská domobrana a Československí vojáci záloze za mír. To říkáme tomu, nebo říkali jsme tomu Svatá domobranecká trojice. Tak zatímco Národní domobrana Marka Obrtela funguje, vy fungujete, tak Zemská domobrana se rozpustila při prvním náznaku tohodle toho zákona, který vymyslel pan Hamáček nebo jeho lidi. Takže vás by, kdyby to přijali, to Hamáčkovo nesmyslné nařízení, ten zákon, vy byste se museli také rozpustit. V podstatě by došlo akorát k formálnímu ukončení činnosti. Formálnímu. Já si myslím, že to, co jsme před národem a touhle zemí byli povinni udělat, se udělalo. Vytvořili jsme povědomí o tom, že každý chlap je, pokud je chlapem, je zodpovědný za sebe a svoji rodinu. To znamená, každá obec má v sobě, obsahuje, že bydlí tam, v každé obci bydlí rodiny, kde jsou chlapi, a ty chlapi by se měli umět sdružit, protože se znají, a vytvořit si podmínky k tomu, aby v případě ohrožení, v případě, že se rozpadnou složky státu, které zabezpečují bezpečnost, takže oni budou vědět, co mají dělat, aby si tu bezpečnost zabezpečili. Tohle tu osvětovou činnost jsme, proto říkám Svatá domobranická trojice, jsme v podstatě dělali společně, společně jsme cvičili, společně jsme vydali knihy, společně jsme vydali směrnice, společně se na tom dělali. Samozřejmě každá kniha má svého autora, já se nechci upírat autorství a tu práci těm lidem. Jinak tu tvoji příručku, promiň, že skáču, tu tvoji příručku jsem četl tady na Svobodném rádiu. Děkuju. A dokonce celou? A celou. Přežili jste to? Ano, dokonce celou. Výborně, děkuju. Takže promiň, že jsem vyskočil. Ne, to je dobře, to je dobře. Jo, tady jde o to, aby si prostě každý uvědomil, a samozřejmě, protože ten člověk, který tam bydlí, tak pokud se rozhlídne těma očima vojáka, tam, kde dennodenně chodí, tak vidí. A tady je potřeba hlídat, tady máme sklad, řekněme, benzínku, tady máme sklad, kde je jídlo, tady máme vodovod, tady, že jo, prostě krátka obecní. Místopisná orientace. A tyhle ty konkrétní body, které jsou strategicky důležitý pro život obce jako takový, který se musí hlídat. A to jsou všechno věci, které oni, když si uvědomí, pak se můžou združit. Může se to, pokud je rozumný starosta, tak si v podstatě tuhletu domobranu může vytvořit sám v okamžiku, kdy dojde k tomu, že ta bezpečnostní situace se zhorší, když se dojde k tomu, k čemu dneska dochází ve Spojených státech. Během v podstatě ničeho najednou to bouchlo, protože to bylo někým podporovaný a placený. Ale někým podporovaný a placený to může být i tady. A ty obce, kde ty lidi se prostě dali dohromady, kdy prostě vzali do ruky tu pistoli, postavili se na hranici obce a řekl se, prostě dál se nepůjde a tady bordel dělat nebudete. Tak takhle to dělají. Antifa tam nešla. Takhle to dělají americký venkov. Já jsem viděl videa, jak na americkém venkově, to znamená ne v těch velkých městech, ale v těch 20-30 tisícových městech, který mají ty farmáři obsazený, tak ty jsou ozbrojený, ano. A některý jsou ozbrojený dokonce těmi veškerými povolenými poloautomaty, tak ty tam zkrátka hlídkují a ty tam tyhle ty rabující hordy nepustí. Tak přesně tak. A to je to, co si musí každý chlap dneska uvědomit. To je chlap, aby tyhle ty věci se zvládaly. Takže to je to, co my jsme chtěli dostat do podvědomí národa, našich lidí. Tak, teďka jdeme na otázky. Dobře. Takže já nejdřív tady vemu první SMS-ku, která mi přišla. Mimochodem, tady ještě mi napsal na druhý telefon Jirka z Pardubic. Ono to chce psát všechno na ten redakční telefon, ne na ten soukromý, protože ten já nepoužívám. Tak ten tady píše o tom, že těžený černozemě nacisty na Ukrajině
bývá udáváno. Také jsem o tom opakovaně slyšel. Jo, že nás zdraví a děkuje za pěkný pořad a těší ho, že jsem viděl ty fotky, kdysi a nyní Irák, že mi je posílal mailem. Jo. Takže to už asi třetí mail s tím tématem. Tak já jsem teda se zajímal o druhou světovou válku dost hodně podrobně, ale žádné takovéhle informace jsem nenašel. To ke mně se dostali, ale jo. Nevím, jestli to bylo na vojenské škole, možná, nebo jsem, kde to bylo prostě to. Jistě, možná, že jsem neviděl všechny ty doklady, ale já jsem to nikdy nenašel, nevěděl jsem o tom. Takže to bylo tohle. Další připomínku Jirka z Pardubic píše o tom, že ty houfnice by měly být snad francouzské, ano, to já jsem taky četl francouzské, a měly by být na podvozcích Tatra. Jo, ale rozdíl mezi Danou a tímhletím je v tom, že tyhle ty francouzské houfnice nemají dostatečnou ochranu pro posádku. Ano, ty lidi tam běhají kolem toho. Prostě je to krok zpátky, tak jako ty protiletadlové komplety jsou krok zpátky. Jo, to prostě za větší peníze menší písnička. Ano. Už to nebudeme rozumět. Já jsem to taky četl, právě jsem o tom četl, že ty naše Dany byly, ty posádka nemusela vylízat ven, byla chráněná, bylo to tam tak, že byly pod nějakým, teďka tam byly ty pancíře a tady ty věci. Když to tady ta posádka musí vylízt a schovat se za to auto a být venku. Takže to je to, co jsem si hovořil. Tak první SMS. Zdravím pánové. Na YouTube jsou aj videa Irán zo 60. rokov, ako to tam vyzeralo. Sama americké reklamy, Coca-Cola a tak dále. Takže víme, proč tak Američani útočí na Irák a zase se tam chtějí dostat. Super data Dan ze Slovensko. No, oni na Irák neútočí, oni teďka se snaží na Irán. Irák už mají. Tam už zabili 500 000 lidí. No tak, co ty říkáš na to, že ono to nebylo jenom v tom Iránu, ono to bylo opravdu tam v celé té, v tom Blízkém východu, to byly sekulární státy v podstatě, tam no, si žili úplně v klidu. Tam samozřejmě tam ty, kdyby jenom to, no, sekulární státy to byly, protože tam byly promíchaný šíité, sunité, kopti, křesťané, to tam všechno bylo, teď Libanon byl naprosto křesťanskou zemí. Ano, ano. To byl ostrov prostě pohádkový uprostřed Islámského moře a dneska je to všechno pod burkama prostě. Ano, ano. Tam se to povedlo zglešlechtovat úplně nechutným způsobem. Ale ono, podívej se, jak to nakonec dopadlo v Teheránu, teda v Iránu, jak to dopadlo v Bagdádu, jak to dopadlo v, já nevím, Bejrútu, to o tom si teďka mluvil. Čím si vysvětluješ ten radikalismus toho islámu? Ten islám totiž byl radikální a rozšiřoval se v minulosti, pak jako si byl v klidu docela dlouho. No a teďka to je úplně expanze jako hrom. Je to expanze jako hrom, protože to někdo potřebuje, aby to expandovalo. Vždycky se koukni na to, kdo to platí, kdo podporuje tyhle ty jednotlivé skupiny. Kdo je dostává do médií, kdo jim prostě dává podporu v tom, že jim platí výcvikový tábory, kdo jim dodává zbraně. To všechno, tohleto, když se začnu sledovat, tak to je to samý s Antifou. Ano. Když Antifa jde pokojným průvodem, který něco má prosazovat a pokojně jsou mu na cestě připravený hromady se šutrama, tak co je to za pokojnou demonstraci? To bylo prostě logisticky naprosto perfektně připravený. Ale to stojí peníze a stojí to organizace, stojí to vyškolení lidi. Někdo zatím stojí, ano. Samozřejmě. Tak já zkusím si telefonát. Dobrý večer, slyšíme se? Jo, tak vidíte to? Chci se zeptat pana Kratochvíla, protože je voják. No povídejte, paní. No, já jsem něco slyšela. Co si myslí o panu generálovi Blaškovi, který mě strašně zklamal a volila jsem ho do Evropského parlamentu a strašně toho lituju. Děkuju vám.
a krásný večer. Taky, naschle. Naschledanou. Pan generál je samozřejmě člověkem, který prošel vojenskou kariéru a dostal se hodně vysoko. Generálské hodnosti už jsou hodnosti, které mají určitou politickou podporu. Tam se každý prostě nedostane jenom na základě nějakých svých výsledků. Tam už hrají další roli. Pan generál měl velmi dobře našlápnuto, měl obrovsky připravenou kampaň do Evropského parlamentu. Vlastenci do něho vkládali mnoho prostě odpovědnosti a naději. A víte, každý člověk, který jde nahoru, tak občas dělá chyby. Protože jde do prostředí, který nezná, a zvlášť když jdete z armády do civilního života, je to obrovský šok, který prostě ani já jsem si neuměl představit, když jsem šel, v podstatě já do dneška v tom civilu, i když funguji 15 let v civilu, tak stejně se mi chechtej, že na mě vidět na první pohled, že jsem lampasák, že se toho nezbavím, prostě nezbavím. To nejde. Taky on v té politice se chová jinak. On není politik, on je pořád voják, takže on je nečitelný pro ně, chová se nestandardně, reaguje jako voják, to znamená, že má okamžitě sirku u zadku. Nicméně v diplomacii naopak je to věc, která je to špatně. Tak kromě toho, že se do něho vkládali až nesplnitelné naděje, no tak samozřejmě udělal i nějaké chyby a pak nastává zklamání. Je otázkou, jestli pan generál se k tomu dokáže postavit čelem, přehodnotit svoje postoje a zase s hrdým čelem prostě odkráčet nějak a buď to zvládne, nebo to nezvládne, to už záleží na něm. Jo? Já ho nechci ani adorovat, nechci ho ani pomlouvat, nebyl jsem na jeho místě, nebyl jsem v tom parlamentu, jak to tam funguje. Na jednu stranu, tak jak tam dneska řádí Ivan David, tak skláním před ním klobouk, protože ten prostě tam dělá to, co se od něho požadovalo, to znamená háže tam ten písek do těch nesmyslných soukolí, do těch nesmyslů, co tam vyrábí Jourová a podobní lidi. Ukazuje na to, poodkrývá tyhle ty zákulisní, které se tam probíhají, tyhle ty řečičky na naši likvidaci v podstatě. A jak se pan generál projeví, neprojeví, to uvidíme. No, prostě, jako každý v životě udělá někdy chybu. Jdeme dál. Zdravím a velesklon. Přátelé, vy při preferenci údajné naší armády, takové či kakové, mám možná kacířskou myšlenku. Opravdu se domníváte, že je potřeba ta armáda? Za celou éru 1918 až dodnes za nás nikdy nebojovala a nebránila. Spočítejte si, kolik nás to stálo. O té dnešní nemá cenu ani mluvit. Ti saláti neuchrání ani důchodce. Díky, krvopřísedník Honza z Kralu. Nevím, jestli tady máme dost prostoru na to, abych to vysvětlil tak, aby to bylo jasný. V poslední době mám obavu, že mluvím dost jako jazykem těžce srozumitelným. Použiju příměr starého válečníka. Ježiši Kriste, já mi už vypadávají jména. Je to z čínských legend, který prohlásil, že úspěšný vojevůdce zahajuje válku až tehdy, když ji má vyhranou. A neúspěšný zahájí válku a pak se ji snaží vyhrát. Víte, ideální vojevůdce je ten, který dosáhne toho, čeho má dosáhnout, to znamená ovládnutí daného území, daných zdrojů lidských, průmyslových, nerostných, přírodních, tím, že válku vůbec nezačne. Že všichni ostatní prostě před ním ustoupí. Že je tak silný. Že prostě sklapnou a nechají ho být na pokoji. Že když přijdou k jeho území, tak se radši otočují a ty to řeknu možná hnusně, ale půjdou rabovat jinam. A krást, protože tady prostě ví, že jim pšenka nepokvete. Takže dobře vyzbrojený, dobře postavený stát, který je suverénní, je hrdý, je opravdu soběstačný, má
výbornou armádu, je takový stát, který si jeho potenciální nepřátelé bojí napadnout. To znamená, ta armáda nemusí vyjít z válku, stačí jenom, že je. Husité vyhrávali tím, že šli a zpívali husický chorál a tím obráceli nepřítele na útěk, kterého nepřítele, který byl někde cvičen, někde vyzbrojen, někde nakrven a několikanásobně silnější. Ano. Jinak tady ke vám, Honzo z Kralup, krvepřísedníku, vy jste tam zapomněl napsat do toho, že od roku 1918 armáda nebojovala, ona nebojovala ani do roku 1918 na českém území. Na českém území byla nakonec naposledy vedena sedmiletá válka a od té doby se na českém území v podstatě neválčilo a česká armáda nebo československá armáda bojovala už před rokem 1918 za Československo, to byly legie, které díky ním jsme byli na té americké konferenci uznány jako nás jako stát. Za druhé světové války bojovali naši vojáci všude možně. Bohužel na našem území, my jsme se jako naše území nebránili. Tak mu telefon a pak vypnu zvuk. Tak dobrý večer, slyšíme se? Můžete hovořit? No tak se na to podívejme. Tak jdeme na další. Tady. Krásné pozdravení pro vás oba. Díky za perfektní pořad. Jen mi nejde na rozum, jak se v naší republice mohli vzít američtí demonstranti, když pan Hamáček má díky pandemii a semaforu zavřené hranice. Zdraví vás kamionák Luboš z Českých Budějovic. Aspoň myslím, že CB jsou Český Budějovice. No, Luboši, hranice už dávno zavřené nemáme. My jsme byli první stát, který prohlásil, že máme hranice otevřené, ale byly nám předplatné otevřené hranice z naší strany, když naši sousedi je neotevřeli. Ale my jsme je měli deklarovaný, my už máme deklarovaný 14 dní, jestli se nepletu. To je to samé jako s lítáním, k nám může lítat kde kdo, protože máme otevřené hranice, ale my lítat nemůžeme, protože nemáme kam. Jo? Ale toto přeháním samozřejmě byly obnoveny už pravidelné letecké linky do Amsterdamu, do Paříže a do Frankfurtu. Já jsem se taky divil, stejně jako kamionák Luboš, kde se tady ti Američani vzali, protože jak jsem to četl, tak tam byli většinou Američani, kteří měli zápis jenom v angličtině, plus naše česká antifa, ta by tam chyběla, že jo? A já nevím o tom, že by Američani otevřeli nebe. Ale spousta Američanů je i v západní Evropě. Jako. To je jedna věc. A druhá věc, je spousta letů, které jsou nepravidelné, ale šátrový. A ty lítají. Yeah. Jo? Takže sem byli samozřejmě někým zaplacení a dopraveni. A bylo jim umožněno. A zeptám se, to samozřejmě nemůžeš vědět, ale by mě zajímalo, jestli ti demonstranti, ty Američani, co tam byli na tom Staromáku, jestli procházeli taky karanténou. To těžko. No právě. Tady pendleři museli procházet karanténou, že jo? Ano, ty procházeli karanténou, nicméně teď řeknu něco, co některé lidi naštve. Přestože na Ruzině je pohyb minimální, tam prostě sem tam sedne nějaké letadlo, to je vždycky svátek, už se pomalu lidi, co pracují na Ruzině, chodí dívat na to, jak letadla přistávají a startujou, protože už to je pomalu svátkem, tak minulý týden si stěžovali lidé, kteří bydlí na severu Prahy, že nemůžou spát, protože tam jde jedno letadlo za druhým a sedalo to všechno dogbel. Jo. Takže nevíme, co nám tam sedalo, protože samozřejmě do vojenského objektu nemáme přístup. Ano, to je vojenské letiště, jak byli, ano. Ale šlo to tam jedno za druhým, až jsme se divili, jak se to tam všechno vejde. Protože tohle to letiště není na... No pro mě to taky byla jako novinka. Koukal jsem na to, jak z jara.
Vím, že odtamtud startuje někdy vládní letadlo číslo 1, teda prezidentské letadlo. Přistává tam taky. Pokud tam startuje a přistává, tak to jde na lety, které jsou krátké. Protože tam je krátká dráha, na jednu i na druhou stranu už je tam zástavba, tam ta dráha nejde protáhnout, takže už i v minulosti se dělalo to, že prostě ono, ta vládní letka parkuje tam, protože je to pod ochranou, je to vojenský objekt. Z minimální zásoby paliva přelítne do Ruzyni, tam se nafláknou prostě nádrže doplná, když se letí někam dál a letí od Ruzyně. Nehledě na to, že jak z Lán, tak z Hradům to má pan prezident na Ruzyni podstatně líp než Dokbel. Dokbel musí přes celou Prahu. Ano, přes celou Prahu. Nesmysl. Tak další SMSka. Dobrý večer, jen v zájmu nešíření konspiračních teorií netvrdím, že v té vakcíně nemohou být biochemické side effects a souhlasím s doktorkou Pekovou. Ale jako fyzik nemám obavu, že by tam byly nějaké čipy. To by se velice rychle provalilo. Takový čip by i při největší snaze vypadal jako smítko. A kdo by si nevšiml smetí v něčem, co má někomu píchnout do těla? Navíc by takový čip při těchto rozměrech nemohl mít vlastní zdroj energie a komunikace navenek by byla možná jen na velmi malé vzdálenosti pár centimetrů. Kromě toho by byl velmi náchylný ke zničení e-impulzem nebo mikrovlnami. Do studia zdraví Vicky. Já jsem tehdy četl, Ivane, že ty čipy by byly nanočipy, ano. Že by byly živeny elektrickým proudem v těle, co je. A nevím, jestli to konspirační teorie nebo není konspirační teorie, ale jestli já nevěřím Billu Gatesovi. A jestliže Bill Gates prohlásil, že se koronaviru, tedy COVID-19, lidstvo zbaví pouze tehdy, když celé lidstvo bude ošetřeno vakcínou, o které vím od paní doktorky Pěkový, že se nevytvoří, no tak mi to je podezřelé. To je jedna věc a druhá věc je, že ano, on vychází z podstaty toho, že ten čip bude mechanický. Ale dneska už máme biomechanické prostě aparáty, které jsou naprosto funkční. Prostě ten vývoj šel dál a v podstatě ono už je to biologické. Ten čip je v podstatě biologická záležitost více než mechanická. Já jsem taky slyšel takovou teorii, že by to mělo být na špičce té jehly, takže to není vidět, takový malý, jo. A že by mohly být taky tekutý nějaký, no, samozřejmě, no, takovýhle věci. Nicméně já můžu říct tady zodpovědně, že já bych se vakcínou proti COVID-19 očkovat nenechal. Řekněme poslední argument. Prezident Spojených států podal žalobu na Billa Gatese a podal žalobu na Světovou zdravotnickou organizaci právě proto, že provádí genocidu. Že chtějí očkovat. Takže tenhle ten akt sám o sobě hovoří, myslím, dostatečně zřetelně. Tak. Tady mi nevím, kdo to píše. Tady není podepsán. Prosím vás, když nám budete psát, vážení přátelé, podepisujte se. Je to takové, řekl bych, příjemnější, když tam je podpis jakýkoliv, než když to je bez podpisu, protože já k smrti nemám rád anonymy. Nicméně přečtu to SMS, když je bez podpisu. Dobrý den všem vlastencům. Můžete nám, pane Kratochvíle, vysvětlit, co zabránilo americké armádě napadnout Rusko, jak se posledně předpovídal? Byl to Trump, koronavirus nebo něco jiného? Pardon, já se omlouvám, děkuji za pěkný pořad, Robert z Budějovic. Takže já jsem v textu ten podpis neviděl, takže se panu Robertovi opravdu ze srdce omlouvám. A stále dlužím panu Kartochvíli kafe za příručky velitele. Takže pane Roberte, ještě jednou omluvu, já jsem v tom textu to jméno přehlédl, až jsem se k němu dostal při čtení.
Takže začnu odzadu, to kafe si samozřejmě vyberu, sice nevím kdy, ale určitě a vyberu. A kde to, na to se domluvíme. Co se týká té otázky, kdo zabránil, samozřejmě ta globální politika má spoustu hráčů a vstupuje tam spousta faktorů. Deep State tlačí na to, aby válka nebyla, Trump samozřejmě tlačí na to, aby válka... V obráceně. Aby válka byla a Trump tlačí na to, aby válka nebyla. Putin samozřejmě potřebuje, aby Rusko se postavilo na vlastní nohy, aby Rusko bylo svrchovaným samostatným státem, aby se stali, jak říkají, superděržavou. To znamená, že tam nebudou tlaky zvnějšku takové, že by mohly ohrozit fungování státu. To zatím bohužel ještě ani v Rusku nefunguje. Ještě pořád jsou hodně pod vlivem těch národních hráčů, takže těch faktorů je víc. Já bych řekl, že to byl jako všechno v životě souhra těch věcí. Nicméně Rusové dali jednoznačně najevo, že pokud někdo je napadne, tak oni se budou bránit jadernýma zbraněma, ano. Protože jich není tolik, aby prostě to mohli konvenční válkou ustát. Na to nemají. A prostě po těch 90. letech, i když už Putin zavedl reformu, začali se mu díky té reformě, že klade důraz na rodinu, začali se mu rodit děti, zvyšuje se stav populace na tu úroveň, co má, tak ztráty, které jsou po Jelcinově řádění, jsou horší demografické ztráty, než ztráty za druhé světové války. Jo? Takže Rusko nemá na výběr. Rusko, když bude napadeno jakýmkoliv způsobem, se musí bránit jadernýma zbraněma, jinak prostě nemá šanci vyhrát. On to řekl i Sergej Lavrov, který řekl, že svatým právem každé země, každé napadené země, je bránit se všemi dostupnými prostředky, které má k dispozici. Takže to je nesmírně jasné. A já jsem ale, Ivane, četl vyjádření jakéhosi vojenského odborníka, který v Rusku píše do nějakých těch vojenských časopisů, a ten tvrdil, že Rusko potřebuje 7 let na to, ještě 7 let na to, aby bylo natolik super vyzbrojené nejmodernějšími zbraňovými systémy, aby bylo neporazitelné. A sám odhadoval, že jestli budou chtít Spojené státy tu válku opravdu začít, takže musí začít dřív než v roce 2026. A další informace, včera tady mluvil docent Valenčík o tom, že byl přesvědčen, že kdyby nebylo koronaviru a odpískání Defender 20, to cvičení, Tak už válka byla, protože oni tam už byli rozpracované ty provokace takové, že by si to Putin nemohl dovolit, aby si to Američani už dovolovali vůči němu. Tam byl připravený soustředěný úder jak vnitřní opozice, to je to, co bylo sundáním Koněva vyvolaný, tak samozřejmě s tím měly následovat i vojenské akce právě v rámci těch cvičení a ten tlak měl být soustředěný a Putin to neměl ustát a mělo k tomu dojít. Jako když začal koronavirus a zavřeli se hranice, když se řeklo, že se zavírají hranice, tak pro mě to byl signál pro vyhlášení války. To byl poslední krok, který se dělá před mobilizací a k vtrhnutím vojsk na území protivníka. A jinak ten koronavirus, to už potvrdila paní doktorka Peková, to byl uměle, teda z přírodního koronaviru byl udělený covid uměle a bohužel se to nedopatřením dostalo i na americké letadlové lodi, které nepřistály v žádné nakažené v Číně a najednou tam 2 letadlové lodi byly nakažené po 5000 lidech. No a protože tam jsou v té Americe v těch určitých oblastech tak tragické hygienické normy, takže tam to má ten dopad, jako to má, takže oni, ti vojáci, byli taky hodně nakažení, i ti, co tam byli už soustředění, no takže on to odpískali, to ten Pentagon, a možná, že díky tomu ještě ta válka není.
Říkám, je to souhra mnoha, mnoha okolností. Tak teď je mu další telefonát. Dobrý večer, slyšíme se, můžeme hovořit. Dobrý večer, slyšíme se, ano. Mluvím s panem Kapalem. Mluvíte, mluvíte, můžete hovořit, jste ve vysílání. Dobrý večer, pane Kapal. Tady Honza Green z policie Armetury. A mám takový připomínku k první části těch hodin, co jste mluvili o Ukrajině, o té černozemi. Představte si, že já jsem původně narozený v pohraničí. Rozumíte mě? Slyšet? Posloucháme vás pozorně. A to je náhoda, to je, já jsem hrozný milovník historie, jako jste ví, ale nemám na vás, nemám, já, jako jste lepší. Už jsem to poznal za několik pořadů. A fandím vám a historie je můj koníček. A představte si, že já jsem našel u svého dědy, který bydlel v pohraničí, kalendář z roku 43, kde bylo napsáno, jak Němci nakládají černozem z Ukrajiny a vozejí do Německa. A proto vím, že pan Kratochvíl měl pravdu. To je neuvěřitelná náhoda. Já si tohoto pamatuju, nevím proč. Prostě náhoda tomu chtěla, že teď mi to pan Kratochvíl připomněl, že já jsem to viděl na fotkách, když tam Němci nakládali černozem a vozili do Německa. Děkuju za to, já jsem ten kalendář neviděl a opravdu v žádných materiálech jsem se to nedočkal. To je fakt, to si nevymýšlím. Ne, to já vám věřím, ne, už té druhé, Jirka z Pardubic nám to už taky psal, že to taky někde viděl nebo četl. Takže... Já jsem to četl tom kalendáři z roku 1943, kde to bylo napsané a z fotografie to bylo, jak to nakládají a vozejí to vagonama do Německa. Tak jo, ano, děkujeme moc za informaci. Díky. A já vám děkuju, pane Kapa, a všem posluchačům Svobodného rádia a ať se prostě ta rodina Svobodného rádia pořád rozmnožuje. Děkujeme. Jo, děkuju vám moc krát a fandím vám a jsem rád, že vás můžu poslouchat, jo? Děkujeme, nashledanou. Nashledanou, díky moc a doufám teda, že přijedete, až bude další setkání rodiny Svobodného rádia. Mělo by být v září. V září budeme včas informovat. Takže Ivane, měl jsi pravdu, já jsem to skutečně se nikdy nedočetl. Děkuji našim posluchačům, že mi to osvětlili, protože z těch historických materiálech, který jsem měl k dispozici a kde jsem to hledal, tak jsem to nenašel. A nevěděl jsem Vladimíre, o tom. Vladimíre, víš, že je to asi poprvé, co ty pravdu nemáš a já ji mám? Vždycky to bylo v obráceně. Ne, já nejsem, já se rád poučím, jak to, samozřejmě, protože nikdo není. No není, no, ale prostě ty tvoje znalosti jsou opravdu fenomenální. Ne, tady další dotaz. Dobrý večer všem, Milan Stěrlicka. Co kdyby se udělala národní sbírka na novou sochu Koněva a nainstalovat ji na původní místo a vybavit kamerovým bezpečnostním systémem? Co myslíte, šlo by to? Šlo by to, ale dělat to nebudem. Podle mě do 2 let tam bude stát zpátky Koněv, ten, který tam patří. Jasná odpověď. Já se taky domnívám, že budou v roce 20 budou volby, nebo v kterém roce budou komunální volby. Já si myslím, že k volbám nedojde, že to bude dřív. Dřív, jo. Protože komunální volby budou v roce 22. Že v důsledku toho, co se děje, dojde k nějakým nepokojům a bude se to řešit nějakýma přechodnýma těma. Jako samozřejmě volby pak budou, ale budou to už konečně volby, které nebudou cinknutý. Tady zatím pořád... Ty jsi měl pravdu. Tohle zatím pořád ještě je systém, který je cinknutý. Cinknutý, ano. Tak mu další telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer, pane Kapale. Dobrý večer, pane podplukovníku. Dobrý večer. U telefonu Mirek Suchopa z Felberku. A já bych se vás chtěl zeptat na jednu věc. Myslím, že to bylo v pořadu Arena u Soukupa, kdy tam starosta Kolář tvrdil, že ještě po 9. květnu letectvo ruské armády bombardovalo Mladou Boleslav a mělo tam přijít o život 150 lidí. A já chtěl jsem se zeptat, jestli to takhle skutečně bylo. Pánové, děkuju vám pěkně, smekám před vámi,
Hezký a příjemný večer. Naschledanou. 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 Nejsem historik. Historik je například Pepa Skála, ten určitě v tom bude mít naprosto jasno. Možná, že v tom máš i naprosto jasno ty, protože teď jsem to říkal před chvílí, máš fenomenální paměť. Každopádně, ještě 11. května se vedla regulérní válka, přestože už bylo dávno po podepsání kapitulace, měl být klid zbraní, měli všechno složit, nedělali to. Takže víte, když máte někde ohnisko odporu, které prostě vám zabíjí vaše vojáky a máte si vybrat, jestli máte čekat 2 dny, než tam přisunete dělostřelectvo, nebo zvednete telefon a pošlete tam na likvidaci týhletý bojůvky vojenské letectvo, tak to uděláte a rozmlátíte to ze vzduchu. To je normální reakce normálního zodpovědného velitele. Žádný velitel nemá rád, když mu umírají lidi. Takže pravda to, co se pan Mirek z Freiburgu psal, pravda to je. Tam totiž došlo k tomu, že ono to nebylo přímo v Mladé Boleslavi, bylo to v nějaké vesnice, která byla poblíž. To jméno bych si vzpomněl. Tak tam tahli SSácké jednotky, které se tam zapomněly a nesložili zbraně, protože jeli na těch obrněných tancích, nebo tancích, oni neměli tanky, ale na těch obrněných transportérech, který používali jako dopravní prostředek a projížděli tam a za nima se vyhrnuli, když projeli, tak se za nima vyhrnuli lidi, kteří na ně pohrozili pěstma a já nevím, co ještě, protože na ně řvali, že už není válka a to. A ti průzkumníci lítali na tom kukuruzníku, tak ty to vyhodnotili jako, že tam jede ozbrojená čelo, ozbrojené jednotky, teda německé, následováno pěchotou. Takže tam přilítly ty Il-2 a ty bitevníky a pouštěli tam na ně rachejtle a opravdu tam z těch lidí v té obci, myslím, že 152 zemřelo a další byli zraněni. A stalo se to opravdu 10. března 45. Května. Samozřejmě se tehdy za to velení toho frontu, tak myslím, že to byl ukrajinský, ne, tam to byl ten front, kterým šel Svoboda, taky s ním šel. Myslím, že to byl běloruský front. Ukrajinský front byl Rybalkov, který přijel do Prahy a tohle to myslím, že byl běloruský front, který přišel a s ním přišel po něco později do Prahy československá armádní jednotka. Tak teď nevím, který to byl, ale omlouval se, protože tam skutečně jeli ty Němci, kteří ale nedělali žádnou, nevyvíjeli bojovou činnost. Oni jenom ujížděli před tou rudou armádou. A tam, jak se za nimi vyhrnuli ty obyvatele, tak to bylo vyhodnoceno jako, že to je pěchota. Hmm. Takže ano, bylo to 10. května. Jako tohleto je pro každého velitele velmi složitá záležitost. Když se koukneme na to z dnešního pohledu, tak tyhle ty takzvané kolaterální ztráty, jak se tomu říká, jako jsou i dneska, přestože máme ty vyhodnocovací prostředky výrazně lepší. Když se kouknete na akce americké armády, co oni provádějí, tak to je... Jo, já vím, nikdo těm lidem život nevrátí. Ale když to porovnáte s bombardováním Prahy a s bombardováním Plzně, kdy bylo bombardováno vyleženě jenom civilní obyvatelstvo a průmyslová základna republiky, jsou to věci neporovnatelné. Tak já bych ještě dodal, že oficiální poslední bitva i s těžkým dělostřelectvem a s tanky se konala zase na českém území 11. května tady na Příbramsku, no. Ale protože sovětská rudá armáda odešla až koncem listopadu, začátkem prosince roku 45, prosím, odešla sovětská rudá armáda po osvobození Československa, tak ještě do posledních dnů
naháněli ti specialisté z té Rudé armády za pomoci už našich ozbrojených jednotek, to byly ty SMBáci, nebo jak se to to naháněli v těch lesích jihočeských a západočeských, naháněli osamocené zbytky SSáckých jednotek, které se odmítali vzdát, tedy Rudé armádě, a snažili se na vlastní pěst, podobně jako později banderovci, probít se k Američanům. Když jsme už u toho, tak vlastně první pluk SNB ve Slovenských horách bojoval s banderovci ještě v roce 1947. Ještě v roce 1947 banderovci vypalovali naše vesnice a zabíjeli naše lidi. Ano, nejenom na Slovensku, ale i na Moravě. No kam prostě proběhlo. Kam prodošli, ano. Tak hezký večer, pánové, ještě k panu generálovi. Co asi nejen mě zarazilo, bylo, že jsme vůbec netušili jeho účast v potravinové komisi. Zdraví Ivana. Paní Ivano, právě proto jsem se na to pana generála ptal. Já jsem se ho na to ptal okamžitě po zvolení do Evropského parlamentu. Pan generál to vždycky zamluvil, nechtěl o tom hovořit, že to jsou asistenti, já nevím, co ještě. Tentokrát jsem na tom trval. Takže asi tak. Vemu telefonát. Dobrý večer, slyšíme se? Stište si rádio, prosím. Stište si rádio a můžete hovořit. Ano? No, můžete hovořit. No, vy teďka mluvíte, tak já nechci. Prosím vás, já to říkám už milionkrát. Když se volá do rádia, stiší se rádio, protože má zpoždění 37 vteřin. Takže se poslouchá telefon. Tak teď můžete hovořit, prosím. Já jsem se chtěla jenom zeptat. Pozdravuji vás samozřejmě. Děkujeme. Jako oba dva. A teďka na Vysočinou od rána lítali prostě tryskáče. A chtěla jsem se zeptat pana Kratochvíla, co to vlastně je? Jako proč tady lítají? Nebo co to má znamenat? Děkuji za odpověď. Poslouchejte v rádiu. Děkujem. Ano, děkuji. Děkuji paní za informaci, protože ta informace je pro mě absolutně nová. Ale nevím, jestli to byly dopravní nebo vojenské tryskáče. No, pokud to paní zaznamenala z baráku, to znamená, že to asi pravděpodobně lítalo nízko. Níž. Hmm. A pokud to lítalo nízko, tak to budou vojenský ty a ty nebudou ani na flight radaru. Takže nám tady vytváří nějaká armáda naše těžko, protože my máme 14 gripenů, který takový rachot asi těžko udělají. Takže nám tady kdo si řádí, samozřejmě se svolením příslušných orgánů, ale lidem a do médií se nic neřekne. Nejsem minister obrany, takže vám nemohu odpovědět, je to ten a ten a letí tam a tam. Já to taky nevím, že tady tam někde lítali. Opravdu na ty Vysočině, je to první informace, kterou jsem dostal. Nad Vysočinou znamená to, že to lítá znám ještě. Jo? A, to jsou vojenské letiště. No, ale tam jsou naši. No, všechny naše letiště jsou budované jako logistický základny pro NATO. Pro NATO, tak to je jasný. Takže tam to mohly být kvíně v 16. Největší pravděpodobností. Takže poslední dotaz, protože už mám čas pokročil. Dobrý večer oběma váženým pánům do studia. Jen prosím o odpověď na krátký dotaz. Zda se neví, jak je to s čipováním při očkování na tetanus. I zde je riziko, nebo jen při očkování chřipky a případné vakcíny na COVID. Děkuji a přeji pěkný večer. Hanka z Českých Budějovic. Nemenuji se Primula, jmenuji se Kratochvíl. Nicméně, jestli vám mohu něco doporučit, jestli to můžete odložit aspoň o půl roku veškeré očkování, tak ho odložte, kdy se už projeví účinky trestního oznámení, který podala vláda Spojených států, lépe řečeno prezident Spojených států amerických, na Světovou zdravotnickou organizaci a na farmaceutické firmy, které jsou pod WHO a pod panem Gatesem, kdy už by se měly tyhle ty věci minimálně aspoň dostat na vědomost pro veřejnost a mělo by se s tím něco dělat. Každopádně já bych tomu nevěřil,
zvláště když jsem prošla informace, že pan Gates koupil na Moravě další farmaceutickou fabriku. Jedinou, takže, která tady u nás vyráběla vakcíny. Takže teď bych byl velmi, velmi, velmi opatrný. Tak já jenom dodám pro paní Hanku z Českých Budějovic, že tento týden bych chtěl se spojit s paní doktorkou Elekovou na příští týden, protože tento týden mám plný, ale na příští týden, kde se budu ptát i na tohletu věc, se můžu na to zeptat. Jinak podle paní doktorky Elekové je nesmysl se nechávat očkovat na tetanus, protože ten onemocnění toho tetanu je tak vzácné, asi jako výhra první ceny ve sportce. Jo, ona říkala, že už jsme se o tom bavili, ale sledujte program, paní Hanko. Určitě příští týden bych rád s paní doktorkou Elekovou právě pohovořil o tom, co nám tady vyhrožuje pan ministr Vojtěch, že budeme mít povinný očkování proti chřipce. Tak já si myslím, že tak je ještě poslední dotaz, protože to je zajímavé. Ale nás z Kutné Hory píše, že velká aktivita letadelí v Čáslavi. No. Takže něco se děje. Takže něco se děje, něco se připravuje. Budeme chytřejší za týden, za 14 dní. Říkám, tyhle ty aktivity už pozorujeme, jak Workbell. Může to mít spoustu příčin. Může to být poslední záchvěv kopejícího Deep Stateu, ale může to být začátek očistné operace pana Trumpa vůči těmhle těm... Deep Stateu. V podstatě Deep Stateu. Takže díky za informaci. Takže opravdu Čáslavi, tak tam taky vojenské letiště. Takže vážení posluchači, pokud budete mít tyhle informace, pište mi to do mailu, protože se na to budu ptát poslance místopředsedy Braného výboru, Brané bezpečnosti jo. Zvlášť, to je Radek Koten, to je předseda, ale místopředseda Braného výboru je Radovan Vích, tak se budu ho zeptám a pak bych vám to řekl, co se děje, budu mu tu otázku klást. Takže to by bylo všechno. Ivane, budu rád, když tyhle ty věci dáš na vědomost i mně. Jo, prosím. Samozřejmě. Ivane, díky, že jsi si udělal čas na nás, zase na povídání. Je to opravdu lepší, když tady sedíme vedle sebe. A to bylo pro dnešek všechno. Takže ještě jednou díky moc. Já taky děkuju všem, že vydrželi s námi tady povídat. Tak vážení přátelé, a protože tady hovořil Ivan Kratochvíl o tom, že se husitů báli i mnoho četnější nepřátelé, my to víme, konec konců tady existovalo, v našem archivu je husitská historie, tady jsem o tom mluvil, tak my si teď dáme tu písničku, ten chorál, a ten si tady ještě společně poslechneme, který zpívali husité v bitvě u Domažlic za hejtmana Prokopa Holého, zvaného Veliký. A tam utíkali ti křižáci, kteří byli třikrát tak silnější, tak rychle, že tam ten kardinál nechal veškeré bohatství. I čepici. A ztratili ten klobouk. Ale nechal tam i víno, broušené poháry, všechno a utíkal. Takže my si ten chorál pustíme a potom předám vysílání dalšímu studiu Svobodného rádia. Já ti děkuju, tohle to je naše česká genetická prostě... Chorál. Ano, tak to pouštím. Yeah.